Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své dílny. Pojďte se mnou dneska podívat na tady tuhle plazmovou řezačku z Lidlu. Je to model Parkside Performance PPSK 40 ve verzi A2. Je to model vlastně s integrovaným kompresorem s rozsahem řezacího proudu od 15 do 40 A. Tak ještě než se podíváme dovnitř, tak se podíváme na nějaké informace, které nám tady výrobce píše na krabici. Takže, jak jsem říkal, jedná se o model PPSK 40 ve verzi A2. Je na zařízení 5letá záruka, což je úplně perfektní. To ne každý výrobce dává. A co tady máme vlastně napsanýho? Takže, jak jsem říkal, ten řezací proud je 15 až 40 ampér, maximální vlastně průřez do ocelí je to 12 mm, železo 10 mm, nerezová ocel 8 mm, hliník 8 mm a měď 4 mm. Mám tady nachystaný nějaký plocháče, nějaký plechy, plus nějaké ještě příslušenství, které vám za chvíličku ukážu, kus nerezy, takže si určitě něco vyzkoušíme proříznout. Samotného mě to zajímá, kolik to teda opravdu v reálu zvládne. Výhoda té plazmové řezačky je teda hlavně v tom, že je mobilnější oproti té levnější variantě, té zelené plazmové řezačce, protože má v podstatě ten integrovaný kompresor. Máte možnost připojit i teda externí kompresor, ale když je tam už uvnitř a funguje to s ním, tak samozřejmě proč to nevyužít. Jinak, když budete používat, i tady výrobce to píše, když budete používat ten externí kompresor, tak doporučený vlastně ten tlak je 4 až 4,5 baru. Váha, tady je psaná vedle výrobce nějakých 9,8 kg. Samozřejmě pracuje na napětí 230 V při 50 Hz. No a jsou tady vlastně nějaké příslušenství, na které se teda za chvíličku podíváme. Ještě než rozdělám tu krabici, tak bych rád řekl něco k ceně. Běžná cena, prodejní cena je kolem 6 000 korun, ale dá se sehnat v různých akcích, ať už na prodejně nebo na e-shopu, už od nějakých 4 500. Takže pokud o ní máte zájem, tak doporučuji opravdu sledovat jak akce na těch prodejnách, nebo případně na e-shopu a dá se tam sehnat s velmi, velmi pěknou slevou. Tak se jdem konečně do toho podívat. Takže návod. Tady je hořák, na ten se ještě potom podíváme, PT31. Tady je samotná ta řezačka. Přívodní kabel je vlastně 3x1,5 mm čtverečního, délka je 2 metry, nebo lehce přes 2 metry. Co se týče maximálního zatížení při řezném proudu 40 A, tak ten zatěžovatel je tam 30%, to znamená 3 minuty řežete a 7 minut necháváte zařízení chladit. Je to v případě nepřetržitého řezu. Na zadní straně se nachází hlavní vypínač, je tady potom ještě konektor pro připojení nebo rychloupínka pro připojení vlastně externího toho kompresoru s ventilem. Na přední straně, tady v té ovládací části, je regulátor řezného proudu od těch 15 do 40 A. Je tady kontrolka vlastně zapnutí zařízení a je tady samotný přepínač toho, jestli chcete využít vlastně ten interní kompresor nebo kompresor externí. Tady ve spodní části jsou vlastně spojky, tady je spojka vlastně pro zemnící kabel, tady je spojka nebo konektor pro vlastně ovládání toho samotného hořáku a tady je vlastně konektor pro samotný hořák. Co se týče designu, tak samozřejmě to řada Parkside Performance, to znamená černo-červená varianta, ta se mně osobně velmi líbí, takže to je určitě plus, ale nejdůležitější je samozřejmě, jak ta plazmová řezačka řeže. Tak, tady je ten hořák, je to teda PT31 s mechanickou pojistkou proti sepnutí, to znamená, musíte odjistit, abyste mohli zmáčknout. Je tady ještě potom krytka, která vlastně zabraňuje třeba při položení, pokud byste nechali tu pojistku vlastně odemčenou, tak abyste si to jednoduchým vlastně někde odložením, abyste si to nespustili. No, jinak máme tady vlastně předmontovanou krytku, samotnou trysku, ta byla zkoušená,
Pak je tady elektroda, ten malinkatý difuzér, je potřeba to mít správně dotažený, to znamená opravdu si to zkontrolujte před použitím, jestli je to dobře dotažený. Ještě v balení byl vlastně zemnící kabel se svorkou a s konektorem, dále hadička s rychlou pínkou, s rychlou spojkou vlastně pro připojení externího kompresoru. Co se týče pracovního tlaku, tak ten interní kompresor pracuje na tlaku 2,5 až 4 bary a v případě vlastně použití toho externího kompresoru je ten pracovní tlak 4 až 4,5 baru. Dále jsou tady 2 trysky, 2 elektrody a 1 vlastně hadicová sponka. Když jsme u toho příslušenství nebo toho spotřebního materiálu, tak doporučím k té plazmové řezačce rovnou zakoupit tady tu třeba například tu sadu s označením PDES 60A2. Je to 60dílná sada spotřebního materiálu k té plazmové řezačce. Je to jak tady k téhle plazmové řezačce PPSK 40A2, tak samozřejmě i s tou zelenou variantou, tou PPS 40. Je to kompatibilní. Máte tam celkově 2 balení. Je to tam takhle 2krát a uvnitř je teda 16 elektrod, je tam dohromady 16 elektrod, 28 tady z těch trysek, 12 z těch difuzorů a vlastně 4 tady tyhle upínací pouzdra na tu trysku. Je to v praktické krabičce, takže to se určitě hodí, to doporučím zakoupit. Další, na co bych se doporučil podívat, je tady tohle příslušenství, tenhle kruhový vyřezávač s označením PPKS 50A1. Můžete s ním vlastně řezat jak oblouky nebo kruhy, můžete ho použít i jako pomocník vlastně pro podélné řezy. Je to jenom sada několika, tady takhle 2 tyčky s závity, kde můžete, jak říkám, to použít na ty podélné řezy do vzdálenosti 50 cm. Jsou tady 2 magnetické upínky, kde vlastně jenom upnete na jedné straně, na druhé straně. No a když to budu chtít použít, tak vezmu vlastně ten plech a já říkám, do těch 50 cm jenom vlastně připojím ty magnety a můžu podél vlastně té tyčky řezat. Jak jsem říkal, do vzdálenosti 50 cm bez problému. V případě vyřezávání těch kruhů nebo nějakých oblouků, tak vlastně můžete si na jednu stranu umístit buď tady buď ten magnet, nebo v případě toho, že máte předvrtaný středový otvor, můžete použít tady ten hrot, na který si dáte ten šroub z toho druhého magnetu. Ten takhle uchytíte, vložíte do druhé strany, kde je tady ta objímka, vložíte hořák a můžete řezat. V případě, že nemáte ten středový otvor, použijete ten magnetický střed, ten držák, umístíte dovnitř hořák a můžete pohodlně vyřezávat kruhy. Myslím, že k představení té plazmové řezačky to stačilo. Teď jdeme teda vyzkoušet nějaké ty řezy. Mám tady nachystaný nějaký plocháče, nějaký plechy, myslím, že 0,8, Neres, 1, klasická plech, černota, nějaký plecháče, nějaký profily. Tak vyzkoušíme, co to přeřízne. Vlastně maximální tloušťka řezaného materiálu je 12 mm, co říká výrobce. Já jsem si tady nachystal ještě 15, tu potom na závěr vyzkoušíme. Budu používat teda ten interní kompresor, v případě by bylo potřeba vlastně připojit na ten externí, tak vám samozřejmě dám vědět. No a já si vezmu nějaké ochranné pomůcky akorát a jdeme to vyzkoušet. Ještě než začneme, tak tady si dovolím takovou malinkatou pauzu. Chci vás poprosit, pokud se vám tyhle moje videa líbí, tak mě sem dejte odběr a případně i like. Klidně i ten zvoneček. A klidně i teď. Subscribe, zvoneček, like. Super, tak díky, tak jdem dál.
upřímně přemýšlím, co k tomu víc říct, než že to je prostě super. Jasně, namítnete, vy, co mě sledujete delší dobu, nebo na streamech, víte, že plazmová řezačka, že jsem to chtěl vždycky vyzkoušet. Je to vlastně první test. Poprvé jsem to měl v ruce, musel jsem se s tím učit, opravdu některé ty první řezy byly katastrofální, u těch dalších řezů samozřejmě napište mě klidně do komentářů, co bych měl v té technice řezu zlepšit. Já samozřejmě konstruktivní kritice se nebráním, ale na to, že to byly první řezy, co jste tady vlastně viděli, tak si myslím, že to dopadlo dobře, opravdu od nějakého toho 1 mm, co jsem tady řezal, nebo i ta nerez, což byla myslím nějaká 0,75 mm, to jsem tam naměřil, až po tu 12, která je maximum, co výrobce vlastně udává, že se s tím dá uříznout. Viděli jste, že jsem jakž takž dokázal uříznout i tu 15, nechtěl jsem to trápit, myslel jsem si, že to neprořízlo, ale pak, když jsem odstranil ty okuje, tak ten průřez tam byl vidět, to jste viděli samozřejmě na těch záběrech. Nebyl tam velký rozdíl mezi tím, když jsem použil ten interní kompresor nebo i ten externí, to znamená, tím se dá říct, že ten interní kompresor je opravdu dostačující pro tady tuhle aplikaci do těch 12 mm i v podstatě ta 15, kterou teda ale výrobce nedoporučuje. Dále jsem zkoušel řezat vlastně nějaké ty oblouky nebo zaoblení, tak použil jsem samozřejmě ten přípravek, který jsem vám ukazoval, tak tam není co asi tomu vytknout, to funguje bez problému. Jak jsem říkal, vzhledem k tomu, že to bylo moje první de facto seznámení s plazmovou řezačkou, tak určitě doporučím si zakoupit opravdu nějaký ten spotřební materiál hnedka, když si kupujete tu řezačku, protože i já jsem třeba u té 6 mm oceli měnil jak trysku, tak i tu elektrodu, protože mi to podřezávalo, musím se podívat ještě na záběry, jestli to nebylo jenom špatným držením, nebo opravdu to bylo vadou toho, tím, že jsem samozřejmě řezal špatně, samozřejmě mě klidně napište teda, co bych měl na tom zlepšit. No ale co se týče plazmové řezačky, tak tam jsem nadšenej, opravdu to splňuje to, co jsem od toho očekával, možná spíš ještě bych řekl předčí mé očekávání, tím, že se dá, nemusím řešit připojení toho kompresoru, toho externího, tak je výhoda v tom, že si to můžu v podstatě vzít kdekoliv, třeba kolem baráku, kde bych právě něco potřeboval uříznout, nedostanu se tam třeba dobře flexou, anebo by to bylo komplikovaný řezat flexou a nemám autogen. Takže to si myslím, že je super. Jak jsem říkal, sledujte na stránkách Lidlu, ať už na prodejnách, nebo teda na e-shopu, kde se dá sehnat tady tato plazmová řezačka za velmi výhodných podmínek, za pěknou slevou. A já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, poprosím vás, dejte mě sem odběr, ať tento kanál může jenom růst. No a já se s vámi rád uvidím u dalšího videa, ať už tady z dílny, nebo u nějakého testu, nebo u čehokoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří. Ještě bych chtěl poděkovat všem těmto patronům a členům za podporu, moc si toho vážím, díky moc. No a máte tady na výběr další 2 videa, na které se můžete podívat, tak směle do toho.